Vítejte u zpráv televize Odraz datem 27. dubna. Na posledním zasedání zastupitelé rozhodovali o sloučení dvou organizací, Městského kulturního střediska Studénka příspěvkové organizace a sportovních areálů Studénka SRO. Podle vedení města by spojení mělo přinést úspory. Zkrátka SAK, tedy Sport a kultura, je název nově vznikající organizace, která začne fungovat během tohoto roku. Před konečným hlasováním o sloučení dvou organizací připravili radní pro zastupitelé seminář. Otázky byly vlastně ty ekonomické, kolik se ušetří, zda se ušetří, v jakých oblastech, a dá se říct, že to byl takový hlavní důvod. Potom další otázky, které byly, co se týká fungování, zda jedna činnost nebude převažovat druhou, aby peníze tedy byly rovnoměrně rozděleny. V nějakém tom poměru, jaký je teď, tak samozřejmě to je záležitost, kterou jsme slíbili. Je to otázka, jak rada nastaví parametry, co se týká závazných ukazatelů a podobných dalších, které má vlastně, aby takovouto příspěvkovou organizaci řídila. Na 10. zasedání zastupitelstva se rozhodovalo o sloučení Městského kulturního střediska a sportovních areálů do jedné příspěvkové organizace. Většina zastupitelů měla v hlasování jasno. A vám hlasovat, kdo je pro usnesení dle materiálu číslo 8. Myslím si, že když to dáme do příspěvku, takže vznikne prostě méně a hůře kontrolovatelná. Já se můžu snažit jakkoliv, ale už nikdy nerozpouškuju přesně, jako kde tam ty peníze od toho města plynuly. Mám pocit, že i prostě kontrolovat účetnictví příspěvkové organizace a obchodní organizace, takže snazší je kontrolovat tu obchodní organizaci, proto jsem chtěla, aby záležitosti, které si na sebe mohou vydělat a podle mě prokazatelně v některých městech si vydělávají, mluvila jsem o nich, jako je ubytování, prostě je samozřejmě tím nijak nevylučuju, že sport a kultura se dotovat musí, proto bych nikdy jako nehlasovala, že tam peníze nepoplynou, ale chci mít přehled, jo. A mám pocit, že takhle ho docela z velké části ztratíme. Já si myslím, že to je šité horkou jehlou, že ta úspora žádná nebude, ale ve chvíli, kdy to budeme moci kontrolovat, to znamená třeba za půl roku, už bude cesta zpátky problém, takže budeme muset zůstat. Vezmeme to z logického hlediska. Byly dvě organizace, měly dva ředitele, byly dvě organizace, měly dva účetní, dva mzdové účetní, to znamená, toto všechno se vlastně v rámci toho sloučí. Každá organizace měla svoje pojištění. Ta pojištění samozřejmě není to otázka milionů, ale jsou to otázky 10 000, protože jsme je pojistili jako město všechny na škodu způsobenou třetí osobě. To znamená, tady vlastně bude jenom jedna pojistka, nebudou dvě, to znamená, takovýchto dalších věcí by se našlo samozřejmě více. Schopní zabezpečovat materiálně technickou základnu společně, nemusí se, když to přeženu, jezdit dvakrát. Než začne nová organizace fungovat, bude potřeba dořešit některé důležité body. Ty kroky budou postupné, samozřejmě bude to záležitost zejména převodu zaměstnanců, to znamená těch jejich práv, které měli, aby je prostě nedošli na újmu, to jsme vlastně v rámci toho slíbili, to znamená všichni zaměstnanci zůstanou zachováni tak, jak v této chvíli jsou, takže to bude jedna z těch důležitých věcí, samozřejmě další, která částečně byla řešena tady tímhle souhlašením, je vlastně právo hospodaření s příslušným majetkem. Budeme muset vyřešit převod toho drobného majetku, hlavně tedy ze SASu, z toho SROčka na příspěvkovou organizaci. No a jinak myslím si, že to není vcelku až tak nějaký problém. Musíme nebo chceme dořešit, aby vlastně ta organizace, která by měla potenciálně skončit, to je vlastně to SAS SRO, aby neměla žádné závazky, žádné pohledávky, protože tady opravdu je problém, je nějak jakým způsobem převést, protože ono se nejedná o klasické sloučení podle obchodního zákoníku, protože ten nezná slučování obchodní společnosti a příspěvkové organizace, takže my všechny ty kroky musíme dělat tak, aby prostě byly legální, to znamená dojde k prodeji majetku z jedné organizace na druhou, prostě tak, aby se to dalo uskutečnit. Příspěvková organizace Sport a kultura Studénka oficiálně vznikne 1. července tohoto roku. I tento rok se žáci základní školy Sjednocení vrhli do úklidu Studénky. Dvoudenní akce s názvem Něco málo pro své okolí se účastnilo několik desítek dětí a dobrovolníků. Program začal v pátek odpoledne a ještě než všichni vyrazili do terénu, přichystali si starší žáci školy několik přednášek o životním prostředí na zemi.
Před čtvrtou hodinou se potom všichni sešli na zahradě sjednocení. Za chvilku se děti rozdělí do skupinek, dostanou svůj dospělý dozor a samozřejmě poučení o tom, co sbírat, co můžou sbírat, co nemůžou sbírat, protože ty odpady, to je přece jenom široká sorta. Dostanou pytle, dostanou rukavice, vybavení, dostanou dokonce pití, tady za mnou nachystáno, bonbony a jdou do terénu sbírat na 2,5, 2 a 3/4 hodiny. Večer na děti čekal doprovodný program, jako například roztleskávačky, různé soutěže nebo táborák. Zítra ráno, až se probudí, po tom řádění veškerém, tak se ještě odpadky pozbírají veškeré, co jsou tady kolem školy, rozstřídí do pytlu podle druhu a uloží na nádvoří. Reakce na tento úklidový pochod studenkou jsou různé. Jsou rodiče, které nepustí své dítě, ať to údajně pozbírá kdo chce, kdo je za to placen. A přitom těch odpadů je tady strašně hodně a řekl bych, že čím dál tím víc, ale to je v občanech. A ty kladné, kdy rodiče si to pochvalují, jednak organizaci, jednak to, že děti něco dělají pro tu přírodu, no ale taky samozřejmě, že mají svůj víkendový program. Jak vidíte teďka, tak to je fakt jakože docela hruza, jak lidi někteří netřídí a takhle. A takhle vlastně pomáháme té přírodě a i lidem, že aby si možná poučili z toho, co děláme my a takhle. Akci spůlky sponzorovalo město a celkový rozpočet vyšel na 6 000 korun. Za peníze organizátoři nakoupili například občerstvení, ceny do soutěží nebo všechny pomůcky potřebné ke sbírání. Na další očistný den se studenka může těšit zase za rok. Během třídenní návštěvy Moravskoslezského kraje zavítal v pátek prezident Václav Klaus s manželkou Livií do obce Albrechtičky. Podrobnější reportáž vám nabídneme v příštím zpravodajském týdeníku. 1. května se pro veřejnost otevírá Vagonářské muzeum. V letošní turistické sezóně nabízí ke zhlédnutí také nově vyrobené modely osobních železničních vozů Severní dráhy císaře Ferdinanda z roku 1839. Další informace získáte na stránkách Vagonářského muzea. Město Studénka nabízí fyzickým a právnickým osobám k prodeji neupotřebitelný movitý majetek. Prodej se uskuteční ve čtvrtek 3. května, a to od 14 hodin na odloučeném pracovišti na ulici Poštovní a od 15 hodin v sále městského úřadu. V pátek 4. května proběhne v klubu Peklo další skvělá rocková show v režii domácí kapely Below the Mark. Hosty tentokrát budou Thief Rock a Only for Life. Start je ve 20 hodin. 11. května přijede do Studénky koncertovat první dáma českého folku Pavlína Jíšová. Koncert této výrazné jihočeské folkové zpěvačky, textařky a skladatelky je naplánován na 18. hodinu. Charitativní zumbaton se uskutečnil minulou sobotu v Dělnickém domě. Ženy každého věku přišly podpořit místní psí útulek. A jak dopolední dobročinná akce vypadala, uvidíte v reportáži. 7 instruktorů, přes 2 hodiny zumby a stovka tančících žen. Tak to vypadal první charitativní zumbaton. Přišla jsem podpořit hlavně útulek a zatančíci. Dohromady. Přišla jsem podpořit útulek. Spojila jsem příjemné s užitečným. Byl to můj nápad, protože bydlím kousek od útulku a chtěla jsem prostě pomoct těm, kteří tu pomoc prostě zasluhují a nemůžou za svůj osud. Na závěr akce za útulek šek s vybranou částkou přišel převzít Jindřich Lev. Poděkovala a za celou tu obrovskou halu se nyní dozvíte, kolik jsme vybrali. 20 550! Pro mě osobně je to ohromné překvapení vzhledem k její výši, tak budeme muset chvíli pouvažovat, jakým smysluplným způsobem využijeme. Ale můžete se spolehnout na to, že způsoby na to využití máme, to znamená, ať už to bude nákup nových bud pro psy, lepší než ty dosavadní, které máme, nebo další vylepšení, která v útulku potřebujeme. Byť jsme v poslední době udělali mnoha opatření pro to, aby ta úroveň chovu byla na slušném úrovni. Charitativní zumba pro psí útulek ve Studénce nebyla poslední. Další akci chystáme příští měsíc 19. května v Novém Jičíně a budeme pomáhat dětem z dětského domova. Takže s tímto vás všechny srdečně zvu. Podpořit útulek se rozhodl i žákovský parlament, který chystá na 1. května den otevřených dveří. Program začne od 2 hodin odpoledne v areálu Radar. Jste všichni zváni. Díváte se na Odru. Proud informací ze Studénky.
Brouzdaliště, kolotoč, houpačky a další atrakce čekají na děti od 1. května, kdy se otevírá u zimního stadionu nové víceúčelové sportoviště s 18-jamkovým minigolfem. Předpokládáme, že otevřený areál bude v případě slušného počasí, to znamená, že pokud nebude pršet, tak bude otevřeno každodenně, tak aby si tady mohli zejména rodiče s dětmi přijít, posedět, zahrát. Děti si tady můžou, myslím si, že dostatečně vydovádět a bude to tady bezpečné, budou ohraničené, rodiče nemusí mít strašně někde jim utečou, zaběhnou se a podobně. Navíc rovněž silnice je poměrně vzdálená, takže i z pohledu bezpečnosti dětí je tady, myslím si, že uděláno zadost. Areál byl vybudován za pomocí dotace místní akční skupiny Poudří. Mnozí určitě ocení první minigolfové hřiště v našem městě. Obsluha, která tady je vedle ve sportovním areálu, má k dispozici hůlky, míčky, to znamená, je možné zapůjčit si na minigolf tady a přijít si tady zahrát, využít tu dráhu, která tady byla vybudována. Předpokládané ukončení sezóny víceúčelového hřiště bude na podzim. Ode mě je to vše, ale my ještě nekončíme. Následuje sport a poté beseda. Je tady sportovní servis. O víkendu fotbalisté odehráli důležitý zápas proti Tísku. V případě výhry měli muži velkou šanci na postup do vyšší ligy. Ani několik vyložených šancí na obou stranách branku v první polovině utkání nepřineslo. Asistent trenéra Petr Švihel svému týmu věřil a prohru si nepřipouštěl. Musíme to zvládnout, jo. Tady jinčí možnost není, jo. Takže kluci jsou na to připraveni, jsou nažavení. Výsledek zatím 0-0, šance na obou stranách, viděli jste sami, že jsme měli dvě šance velké, nicméně prostě chcou, musíme v tom věřit, jak tomu nevěříme, bohužel nevyhrajeme. Takže pokud vyhrajeme, naděje neumírá, půjdeme na postup, chceme, kluci chcou, chceme postoupit. Jo. Ve druhé půlce utkání padla první a jediná branka v 87. minutě do sítě domácích, Studenka tedy prohrála 0-1. Spravit chuť si muži mohou už tuto neděli od 16 hodin, na svém hřišti přivítají soupeře z Rybí. Většina házenkářských družstev odehrála minulý víkend svá utkání na domácím hřišti. Muži se v sobotu utkali s Opatovicemi, nad kterými vyhráli 22-19 a o den později přivítali Plzeň Újezd. Čtvrtý zápas v jarní části sezóny se mužům nevydařil. V poločase odcházeli do šaten za stavu 13-11 pro Plzeň. Ve druhé části hry byli hosté lepší, přidali 13 branek a Studénka pouze 10. Domácí tak prohráli 21-26. Ženy v sobotu prohrály s Chomutovem 13-19 a v neděli podlehly Žadci 16-19. V tabulce se aktuálně drží na posledním místě se 4 body. Starší Žačky se utkaly s Rokytnicí, se kterou prohrály 15-20. Starší Žáci porazili Svinov 18-11. A ještě zpět k fotbalu. Podíváme se na výsledky družstev v uplynulých zápasech. Žáci v Kunině vyhráli 4-1, Dorost remizoval s Lichnovem 1-1, starší přípravka prohrála s Novým Čínem 0-2 a mladší přípravka rozdrtila Nový Čín 7-0. Sport končí a s ním i zpravodajský týdeník. Na řadě je host ve studiu. Televize Odra teď živě vysílá i na internetu. Stačí kliknout na adresu tvodra.cz. Archiv zpravodajství najdete i na našem kanálu YouTube. A můžete se přidat i do skupiny TV Odra na Facebooku. Televize Odra, všude s vámi. Vítejte u televizních obrazovek. Dnes u stolu vítám vedoucího kroužku mladý hasičů Libora Šmída. Vítej u nás. Ahoj. Může nám na úvod říct, kde a jak často se scházíte s hasiči? No, scházíme se v naší centrální stanici na ulici Butovické 514, je to směrem vlastně na Bílovec, je to kousek od základní školy Butovické. Jak často se scházíme a kdy? Teďka máme trošku větší počet dětí, takže se scházíme ve středu a ve čtvrtek, zhruba od těch 16 hodin. Dobře, kolik dětí teda zhruba navštěvuje váš kroužek? V současné době tam máme 19 dětí. Máte nějaké věkové omezení dětí, které se můžou do kroužku přihlásit? Samozřejmě trošku omezené to je, protože se pracuje s technikou a těžko dvouleté děti, jak se říká, zapojíme s tím těžkým nářadím. Takže vesměs od těch 6 let po 18 let to tak funguje. Co se děti teda v tom kroužku můžou naučit? No, naučí se různé dovednosti, to znamená, co dělat v případě požáru, chránit přírodu, jo, jak se chovat
případně v nějakých krizových situacích, to znamená, jak byly tady nedávno povodně, co si vzít sebou, v případě poučit rodiče i v případě, co by si měli vybavit v bytě, aby předcházeli požárům a tak dále. Co třeba nějaké aktivity, které mimo studenku, třeba jezdíte na nějaké výlety, soustředění, něco takového? Samozřejmě taky pořádáme výlety a další takové ty akce, co se týká hasičů. Nějaké ty výlety po okolí na Radhoš a další takové ty soustředění, co se týkají třeba spaní na hasičárně. Ale pro nás teda prioritou je hlavně přes to léto, kdy nám začíná sezona, tak vlastně veškeré soutěže. Dobře, zmínil jste soutěže, vyhráli jste něco? Kde všude jste soutěžili? Soutěžíme vlastně tady, co se týká okresu Nový Čín, prioritně, protože dál už je trošku problém s tou dopravou, ale jinak, co se můžeme pochlubit, tak minulý rok se nám celkem zadařilo, máme tam 4 druhé místa, 1 první místo v Odrách a nějaké ty další místa, 4., 5. a tak dále, ale to první místo nás určitě potěšilo. Jaká je teďka taková nejbližší akce, která vás čeká, nebo nejbližší soutěž? Nejbližší soutěž, ta nám teďka začíná už 28. Pak nám to začíná už potom v květnu, vlastně to bude každý týden nějaké soutěže, co jsou, jo? Takže v 5. 5. bychom se měli objevit v Sedlnicích na soutěži. A kdy ty děti už s vámi budou moci vyjíždět k těm výjezdům, k požáru nebo k nějakým menším? No já už bych neřekl, že to budou děti, to už se stane z dětí potom dorostenci a ti mají taky svoje soutěže a pak vlastně překročí tu hranici těch pomyslených 18 let a od těch 18 let teprve se můžou stát jako členy jednotky a začít vyjíždět a pomáhat vlastně spoluobčanům tady v místní části. Kdybych se chtěl do kroužku přihlásit, co všechno pro to musím udělat? No samozřejmě musí přijít rodiče. S tím dítětem nejde to tak, že přijde tady malý kluk jenda a řekne, já tady chci chodit. Je tam to prvotní, že vlastně rodiče se s námi kontaktují, řeknou, odevzdají přihlášku, domluvíme se co a jak. Jo, zjistí se zdravotní stav toho dítěte, trošku netrváme na tom, že tam musí být zdravotní prohlídka, ale ten rodič musí říct, ano, prostě může běhat, může dělat takové a takové ty úkony. A nebo po případě, jo, měl zlomenou nohu, nemůže tady toto dělat, nemůže dělat takové, má takové omezení. Jo. Fajn, poslední otázka. Kde případně zájemci můžou najít nějaké bližší informace? Bližší informace můžou buď teda osobně, a to na naší vlastně hasičské stanici, na té Butovické 514, co je kousek od té základní školy. Scházíme se tam teda v tu středu, anebo ve čtvrtek o 16:00 odpoledne. A případné další informace samozřejmě najdou taky na webových stránkách, co se týká naší stanice a vlastně tady těch 3 dalších přidružených. Tak jsou to webové stránky teda www.hasičistudenka.cz. Fajn, díky, že jsi našel čas přijít k nám. Já taky děkuju. A s vámi diváci se těším na viděnou příště.